to byl Blaž, vole. Pojí je přátelství, sny a zábava. To o ty kázni se týká hlavně těch mladších soudruhů. Pále. Osud je však navždy rozdělí. Přivezli ho pozdě. Jak pozdě? Sagvan Tufy. Na světě je krásně. A Lukáš Vaculík. Myslíte? Mají vítr v kapse. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.